sme sa takto rozhodli, že si proste preklepneme chalanov, vieš? Že úplne, že proste tvrdo. Úplne, že tvrdo. Že či je naozaj... Navzájom, áno. My dvě si vezmeme Honzu tvýho do kuchyně a uděláme taky jako malý soud a prostě se ho budeme ptát úplně na otázky jako, já nevím, miloval by si ju, jaký by byla chrobák. A potom se vystřídáme. Já třeba odejdu, vy si dojdete pro Honziho a uděláte to stejný jako s Kikou a pak my dvě si vezmeme Dušana. Že uděláme výslech a trošku zatlačíme jako musíme ich schváliť navzájom, vieš. OK, to zní dobře, holky. Testama. Je hodně důležitý názor i kamarádek, a takže určitě, ať jdou do něj, ať ho vespovídej. Čas začať s výsluchmi. Prvý ide na skúšku Honza. Za všetkých mužov sveta hovorím veľa šťastia. Jak veľmi to vážne myslíš s Adri? Asi nejvíc, co to možný je. Jak? Definuj. Asi tak, že mi víc záleží na tom, jak se cítí ona než já. Čo to znamená vo vašom živote bežnom? Že zvládnu omezit svůj život natolik, abych ho přizpůsobil tomu jejímu. Budeš s ní jezdit na koni? Mám extrémní strach z koní, ale už jsme domluvený, že mě toho strachu zbaví. Postupně. Ľúbil by si ju, keby bola husenica, alebo keby bola šváb? WTF, co to je za otázku? Šváb. Lebo nemáš rád husenice? Ne, protože švába nikdo nemá rád. Takže by si chtěl jako pomoct, takže by si měl rád aspoň ty. Takže vlastne by si ju ľutoval. To neviem, či je láska, Honza. OK, pojďme, další otázka. A... Jseš ochotný si s Adri koupit dalšího kocoura? Určitě, časem, než budeme muset seznámit ty dva naše. Čo by si urobil ako prvé, keby si ju videl plakať? Jenom bych ji obejmul a nic neříkal. Dobre. Bol by si ochotný byť pri pôrode vášho dieťaťa? Určitě bych chtěl být. Tak jo. Tak jo. Ty si prošiel, kámo. Ty jsi prošel testem. Dobre, že my ťa schvalujeme, máš našu pečiatku. Jsi kokos. Ani jsem nevěděl, že to byl test, ale očividně jsem prošel. Druhou obeťou špeciálneho výsluchu kriminálky Tenerife je Honzi. Poďme na hojdačku. Jdeme si pokecat na chvilku. Ježiš, holky moje. Řada je na mě, spocenej jsem až nevím kde, ale jdeme na to, zvládneme to. Patina, najobľúbenejšie číslo. Číslo? No. Tak to zapar... Nevím. Rok narodenia. 2001, 19. Datum. listopadu. Má Meniny. narozky... Meniny nevím ani svoje. Jako bez já fakt nevím, kdy já mám svátek. Honzi je 25. myslím, června. Jo? Ako sa volal Patin prvý pes? První pes? Měl prvního psa. Jo, já vím, že měl doma, ale nevím, teď se jmenuje Theo. Ona nemluvila v životě o jiném psovi, než o francouzském Lebo si sa boldečkovi. asi nepýtal, to je chyba. To asi ne, no. Sýr alebo šunka? Sýr, když už tak cheddar, jinak ona miluje šunku, ale ne tu prasečí, musí být krutí. Patina, najobľúbenejšia farba? Černá, bílá, béžová, zlatá. Šperky alebo topánky? Šperky alebo topánky. Ty ona má tak obojí, ale botů má třeba 5 miliard. A čo by si vybrala? Šperky alebo topánky? Asi topánky. Ja si myslím, že šperky. Já si myslím, že topánky. Náušnice má, ale nenosí je zas tak moc. A šperk má jeden ode mě, takže stačí topánky. OK. Futbal alebo hokej? Hokej, ona miluje hokejku a dokonce jí máma mi řekla, že je dobrý znamení, že nemusím mít hokejku. Holky, snažte se trošku mě nachytat, tohle všechno vidím. Keby ste boli v mori a Paťa by bola morský koník a ty by si bol delfín, čo by si robil? To je úplně jasný. Jelikož bych nechtěla tě vyčerpaná, tak bych jí dal prostě na svůj ocas a skákal bych s ní, ať se krásně podívá na celý výhled a byl bych tady u pláže, ať vidí krásný ostrovy. Takže Jsem odrovnaná mezi kebyže si odpovědí. delfín, ale je morský koník, tak by to neodradilo, akože Ne, teba tak to je samozřejmě. Já říkám, i kdyby byla škeble. No tak, něco těžšího mi tam dejte. cheesecake alebo čokoládová torta. A na tohle vám všechno dala jako odpovědi, nebo to už střílíte jen tak? To my vieme napríklad. Tam my všechno víme, že jo? No, Záleží, jestli to víš ty. Jo, já to vím taky. To je veľmi dôležitá otázka. No, já to vím taky. Cheesecake, alebo- na 100%. Tak si mal povedať nie, alebo brownie. Já vím, že jo, já jsem zkoušel, jestli vy to víte. Aha, ty jsi zkoušel. Ne, holky, tohle, hele, to vím, jenom jsem vás fakt zkoušel, jestli to opravdu víte. Honzi, si prešiel bravúrne. Děkuju. My ťa schvalujeme, ako jej kamošky. Děkuju, holky, děkuju. No, ako jej kamošky ťa schvalujeme. Děkuju, holky, bylo mi ctí. Děkujeme za Děkuju, spolupráci. holky. Už můžu běžet pryč? Jo. Ježiš, děkuju. Aj keď toho až tak veľa nevedel, tak všetko obkecal. A keď už sme pri šikovných obkecávačoch, poďme si dať dávku skúseností.
Až bude mít Kika své dny, co uděláš, aby si zlepšil náladu? No, budem sa o ňu starať. Ja neviem, by som mi fakt priniesol čokoládu, ja neviem, však máte zmenu chuti. Kyslé okurky, ak ich má rada. Whatever, ja neviem, proste. Aj keby to nemám doma, tak utekám to kúpiť. To sú nejaké ťažké otázky, čo by som nemal vedieť, alebo by ma mali zaskočiť. Halo. Její nejoblíbenější jídlo? Je vývar od jej maminy. Moře nebo lyže? Koho? Moře nebo hory? More. Miloval bys si, i kdyby byla housenka? Áno. Jo? Jo. Okay. Kdyby byla pavouk? Pavouk? Ja milujem pavúky. Čeho se bojíš? Ja? Toho, že ma opustí. Dívej, jak bude nabrýfovaný. Co má říct normálně, on ví, co má říct. Co kdyby přibrala 20 kilo? Tak ich spolu zhodíme. Chtěl by se, aby hubla? Záležalo by na nej, že či by ona bola spokojná s tými 20 kilami alebo nie, ale tak jak ja ju poznám a že už teraz rieši to, že proste pribrala nejakých pár kilov a že budeme spolu chodiť cvičiť, tak si nemyslím, že by bola v tých plus 20 kilách so sebou spokojná. Takže ja nenútim nikoho do ničoho, ale poslúcham, počúvam, že čo on chce a na základe toho reagujem. Co kdyby tě její nejlepší kamarádka neměla ráda? No to by bol, neviem, No tak tu som sa musel nejako vynájsť. tak by som sa chcel vedieť, že asi na základe čoho ma nemá rada. Takže bys to řešil. Áno? Co by si vybrala jako za dárek k narozeninám? Co bys jí koupil, aby jí to udělalo radost? Asi šperk nejaký. Reťazku, náušnice, má rada rúžové rúže. A jak často bys jí kupoval kytky? Nebo jak často jí budeš kupovat kytky? No... Každý den, No, mal som na jazyku, že každý jeden deň, ale normálne by som si asi len z toho... Nechcem si z toho robiť srandu vyslovene, vieš, že pre mňa sú takéto veci dôležité, aby sa vlastne cítila byť milovaná a myslím si, že raz začneš určite. No, tak já si asi myslím, že si asi prošel. No teraz Ne, Aby som nezačal spovedať ja vás, dievčatá. Mně přišlo, že jsi úplně, on věděl, na co se snad budeme ptát? No, No to nevedel, no. on máš jí docela nastudovanou, je to Jo. dobrý. Prošli všichni, ne? No, Jo. jako Co můj Honzi? Tvůj Honzi, ten to tam střílel. A na co jste se optali? Miloval by tě, i kdyby jsi byla mořský koník, takže je to dobrý. Ježiš, ty neexistují mořský koníci. Mořský koník neexistuje. Pati. Mořský koník! Ne! Ne, právě že přísahám, že mořský koník neexistuje. Jo. Neexistuje. Já jsem někde slyšela. Že ne, a já si jenom zeptám chatu GPT, jestli existuje. Pati. Počúvaj, hlavne, že ti ide ľudská biológia. Zvierat si môžeš úplne vynechať. Neexistuje, přísahám, že to je vymyšlený. Já už to nedám.